Až se dodíváš na tohle video, tak budeš umět míchat karty na stole nějak takto. A uvidíš, že většina z toho je jednodušší, než to vypadá a s trochou cviku se naučíš, jak udělat most. Většina lidí sice míchá karty takto v ruce, ale dneska tě naučím způsob Riffle Shuffle, ten má dvě verze, jeden vypadá na stole takto a druhý je v ruce. A na konci ti ukážu něco neuvěřitelného, co je možné jenom s dlouholetou praxí, jenom pro zajímavost. Pro začátek jenom zmíním, že můžeš používat jakýkoliv karty, který máš. Předpokládám, že máš doma nějaké takovéto, případně tyhle. Ty jsou v pohodě, jenom upozorňuji, že bývají o něco tvrdší a jsou menší velikosti než ty, které používám já. Nejdříve si zvykni na tuhle pozici, kde držíš karty nějak takhle. Prostředníčky a prsteníčky máš vepředu, palce máš vzadu, ukazováčky máš nahoře a malíčky máš po stranách. A zkus ty karty jednoduše takhle projet palci párkrát. Ukazováčky tlačíš dolů a palci tlačíš nahoru. Neboj se ty karty prohnout, jak jsem zmiňoval, tak některé karty jsou tvrdší, takže budeš potřebovat víc síly. Takže tohle párkrát zkus, bude to důležitý za chvíli. Teďka přichází první krok, rozpůl ten balíček zhruba na půl a je jedno, na jakou stranu dáš tu vrchní polovinu. Většina lidí půlí tu vrchní napravo, ale já to z nějakého důvodu dělám doleva. Člověk si prostě zvykne to pořád dokola dělat stejně, ale ideálně je procvičit si obě strany. Rozpůlíš to tak, že jedním palcem nahmatáš zhruba půlku a půlneš obě ruce od sebe, nemusí to být přesná polovina. Další krok je, že chytneš obě ty půlky zvlášť a držíš je podobně tak, jak jsem ukazoval na začátku. Opět prostředníčky a prsteníčky máš vepředu, palce máš vzadu a malíčky máš po stranách. A ukazováčky máš položený nahoře. A zkus teďka jednoduše obě půlky těch karet projet palci, tak jako na začátku. Teď už jediné, co ti zbývá, je ty karty natočit do sebe a přitom je projet palci, takhle si ty karty promíchají mezi sebou. Následně narovnáš proti sobě a prostě vsuneš do sebe. Můžeš klidně takto otevřeně oběma rukama. A dáváš je do sebe zlehka, jo, netlačíš je proti sobě silou. Taky si všimni pozice těch palců a dávej je prostě tam, kam ti to přijde nejvíc přirozené. Já je většinou mívám takhle v zadní části, ale většina lidí, když začíná, tak je mívá vepředu. Což není úplně nějak špatně, jediné co, tak když ty karty prohýbáš, tak víc zohýbáš ty rožky než celou tu kartu. Takže se ti může stát, že prohneš trošku moc a pak ty karty můžou vypadat trošku poničeně. Špatně se to potom zohýbá zpátky. Takže ideálně zkus mít ty palce někde uprostřed a zohýbat je rovnoměrně. Ještě to udělám znovu s těmahle kartama, tady prohýbám víc, že jsou něco tuší, ale jinak to funguje úplně stejně, jak jsem ukazoval. Až ti tohle půjde, tak můžeš zkusit udělat jednoduchý most. Ten uděláš tak, že ty karty vsuneš do sebe, jen částečně asi 2 cm a vezmeš to celé do ruky. Palce si dáš k sobě dolů a všechny ostatní prsty dáš nahoru a celé to prostě vezmeš a zohneš to. Ty palce pustíš a uvolníš ruce a takhle ty karty krásně spadnou do sebe. Jinak můžeš to udělat i na opačnou stranu samozřejmě, jen tady se ti hodí mi ty ukazováčky po stranách toho balíčku. Opět celé to zohneš, palce ale tady tlačíš dolů a uvolníš obě ruce. Tohle je ta jednodušší verze mostu a teďka ti ukážu tu těžší. Ano, je to ta, kterou jsi viděl na začátku videa, ale slibuju, že si to pokusím vysvětlit co nejlépe. Pro začátek zřejmý rozdíl proti tomu minulému mostu je ten, že ten balíček nebereš celý do ruky. Jenom ho vlastně zvedáš pár prsty, zohneš ho a pustíš ho dolů. Nejdříve vezmi svůj palec a prostředníček a všechny ty karty takhle uchop uprostřed. Ukazováček si dáš dolů, malíček máš vpravo a celé to vlastně zvedneš, zohneš to, ruce tady tlačí k sobě a ukazováček tlačí dolů. Nejtěžší na tomhle je to, že všechno toto ti bude napínat hrozně ten malíček. Když tohle budeš chvilku dělat, tak zjistíš, že tě bude dost bolet. Ale to je jenom ze začátku, pak se na to zvykneš a je to v pohodě. Ale tohle je celkem častá zkušenost, ať už se učíš s kartama cokoliv, ať už míchat nebo kouzlit. Občas prostě objevíš, že musíš ty prsty napnout trochu víc než normálně a občas se zjistíš, že máš nějaký svaly na prstu, který za ní nevěděl. Chce to trochu cviku, asi to nepůjde úplně udělat za den, ale jakmile získáš tu sílu v prstech, tak už je to v pohodě. Ještě to zkusím znovu s těmahle kartama, ale tady ten malíček bolí už i mě, protože ty karty jsou fakt tuší a tvrdší. A jako poslední věc, co se tě pokusím naučit, je riffle v ruce. Ten má tu výhodu, že vůbec nepotřebuješ stůl a všechno můžeš dělat ve stoje. A spojuje to, co jsem ukazoval předtím, ten jednoduchý most, kde ty karty jenom zohneš oběma rukama. Takže pokud zvládáš toto, tak už polovinu prakticky umíš. Pro začátek vezmi celý ten balíček do své pravé ruky a chytni ho nějak takhle. Prostředníček a prsteníček máš dole,
palec máš nahoře a zbývající 2 prsty máš takhle po stranách. Vypadá to trošku divně, ale takhle to fakt začíná. Pak svojí druhou rukou, palcem, nahmatáš polovinu toho a překlopíš to do své druhé ruky. A držíš to úplně stejně, jo? Obě dvě ruce teďka dělají to stejný. Máš stejnou pozici prstů. Teďka ukazováčky pokrčíš a ty karty prohneš. A všimni si, jak tady vypadají ty palce. Předtím ty palce byly proti sobě, ale teďka je mám rovně. Jo? Mám je souběžně s tím balíčkem. A díky tomuhle můžu ty karty pouštět jednu po jedné. A pak víceméně uděláš to, co jsem ukazoval předtím. Rukama to zohneš, palce máš nahoře a obě ruce uvolníš a takhle ty karty spadnou. Takže to ukážu znova. A tady se pokusím ukázat, jak vypadají ty prsty dole. Ty karty vlastně spadnou na ty prsty. Jo? Ty dolní prsty drží celý ten balíček. Ale tohle by nebylo video na tomhle kanále, kdybych vám neukázal něco neuvěřitelného. To, co teďka uvidíš, je velice podobný tomu, co jsem dělal v tomhle videu, odkaz je v popisku. Jenom se pokusím to trochu víc přiblížit. Tohle už samozřejmě není součástí tohle tutoriálu, to ukazuje jenom pro zajímavost. Mám tady jedno ESO otočený směrem nahoru a uvidíš, že jsem schopný stejným způsobem, jak jsem teďka vysvětloval, dát přesný počet karet nahoru. V tomhle případě 6, protože jsem hodil kostkou. Často se tohle používá, když chceš podvádět v nějaký hře, protože můžeš vlastně podle počtu hráčů dát určitý počet karet mezi karty, které chceš ty. A potom, když to celé rozdáš, tak je dostaneš. Jo, kdybych teďka rozdal 7 karet pro zbývajících 6 lidí, tak tu 7 bych dostal já, že jo, protože je 6 karet nahoře. Nejtěžší na tomhle je to se naučit dynamicky měnit ten počet karet, který dáváš nahoru. Takže když teďka hodím kostkou a dostanu 2, tak můžu dát 2 karty nahoru. Takže když teďka odpočítám 1, 2, tak dostanu ESO. Můžu to samozřejmě zkusit znovu, například. Když hodím 3, tak můžu dát 3 karty nahoru. Samozřejmě čím víc karet to je, tak tím těžší to je. Taky můžeš vidět, že já ty karty nějak jako vizuálně nepočítám ze svého pohledu. Já prostě pamatuju, vím, kolik přesně jich dávám navrch. A tohle je něco, co trvá poměrně dlouho se naučit. Není na to úplně žádná metoda nebo žádný návod. Jenom to zabere hodně času, no. Samozřejmě je možné ty karty přidávat, když to zamíchám víckrát. Například, když jsem hodil 4, tak opět dám 4 karty nahoru a udělám to stejný znovu, takže dám další 4 karty nahoru. A samozřejmě, když tohle dělám, tak nesmím změnit ten původní počet 4 karet. Ty musí zůstat stejný. Kdybych přidal 1 nebo omylem 1 odebral, tak už to bude jiný počet, že jo, i když přidám další 4 nahoru. Takže teďka odpočítám 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tak najdu to ESO. Takže to bude pro tohle video všechno. Doufám, že to pro někoho bylo užitečné a ne moc zmatené. Pokud chcete vidět více takovýchto videí, tak dejte odběr a like. Většinou tu demonstruju triky a kouzla, způsoby, jak se dá podvádět v kartách, ale občas vydám i nějaký ten tutoriál, jako je toto.